Ahoj, já vás zdravím, Karel, firma Kemperformat. Přátelé, já jsem dneska na firmě a za mnou je krásný Mercedes, na který jsme dělali zvedací střechu a já bych vám chtěl tomu trošku povyprávět, protože bylo to vlastně dělané do týdne, neměli jsme na to moc času, ale zvládli jsme to. Co jsme na tom všecko udělali? Auto jsme odebrali od zákazníka z Brna, jeli jsme na firmu, řeknu vám takový postup, jak se to všecko dělá, abyste viděli, jak to tady u nás na firmě probíhá. Přebere se auto, udělají se nějaké fotky, jak auto vypadá, jestli není poškozený, OK, odjíždí se na firmu, přijede se na firmu, auto se umeje, dá se na dílnu, uschne. První den, co se dělá, nafotí se na firmě, jestli zase není poškozený a takový, jestli tam nejsou nějaké chyby a to se všechno zapíše do takového listu. Auto se pak celý vyklidí, když tam jsou sedačky, ale většinou bereme auta, že jsou prázdný. Zalepí se to všecko, do folie, do všeho, odstrojí se stropnice, to se dá na stranu, naměří se vlastně ten otvor na tu zvedací střechu, chlapi to vyříznou všechno, dají tam vlastně takový to zesílení, nalepějí to, pak se tam nejtují takový plechy, to se všechno udělá, otvor je připravený. Mezitím, než se sem přijíždí, když se střecha lakuje do barvy, tak už je střecha nalakovaná, od klienta si vždycky beru kód barvy, nastříkáme, uděláme, abych se tady nezdržoval, takže střechu máme připravenou. Z první dílny odjíždí na druhou dílnu, tam se auto postaví, připraví se střecha, záleží, jestli klient chce alkantaru světlou, tmavou nebo to, jestli chce airline lišty, jestli chce příčníky, solární panel, jestli chce osvětlení ve střeše, tak to se všechno připraví, aby to na té střeše bylo hotové. No a druhý den, začátkem třetího dne, vlastně se položí střecha, ta se namontuje, spasuje, utáhne, zajistí si aretací, aby kdyby se někdy sundavala, aby bylo věděno, kam se položila, aby se nedávala zpátky jinak a tak. To se celý připraví, založí se střecha a pak už jsou práce zevnitř čalounický. Když je nějaká elektrika, elektrikář přijde, natahá kabely, všecko to připraví, pozapojí a přijde čalouník, který dá stropnici, upraví. Když jsou výdechy na klimatizaci, tak se připraví ty výdechy, to se celý udělá. Potáhne se to alkantarou zase, černá, světla, jakákoliv barva zákazník chce. Celý se to napasuje, dodělá, přidělají se vlastně madla, ty výdechy na klimatizace a pak se to vlastně celý dá na čisto, zalepí se to, střecha se spustí dolů, auto se komplet celý umeje, vyčistí, postaví se ven, nastříká se na auto voda, jestli někde nezatejká, aby jsme měli fakt 100% kontrolu, pak se to vysuší, dá se to teď sem na dílnu a my teď vlastně o tom nahrajeme takový filmek, abyste vy viděli, jak to vypadá, když to auto je komplet hotový. Takže když to máme od začátku, takovýhle proces trvá nějakých 5 dní. Je to všecko připravené, musí se to všecko domluvit, aby ty kluci na to měli čas. Je tady 8 kluků, kteří vlastně na tom dělají. Každý má své místo a každý to dělá, každý ví, co má dělat a aby to prostě fungovalo a zapadlo to do sebe. Takže auto jsme sem přivezli, udělali, zvedací střecha, stropnice do alkantary, osvětlení ve střeše, airline lišty, příčníky, solární panel. Děláme i to, že když někdo má svůj panel, dáváme jeho, když někdo má svůj markízu, dáváme jeho, není podmínkou, že naše, ale většinou to děláme od A až do Z. Pak jsme tam dělali markízu, jsme přidělávali, držáky musíme koupit. Když tam jsou ty střechy, ty držáky se musí upravovat. Není to takový jednoduchý, že to koupíte někde na nějakém shopu a dáte to tam, to prostě nejde, všechno se musí přizpůsobit, protože je to jiný. Tyhle ty auta Mercedes, Ford mají ty střechy jakoby do kulata, takže vzadu to visí, protože dveře jdou jakoby nad to, tak se to musí upravovat, aby to fakt fungovalo. Takže jakoby s tou markízou není to, že to máte za 10 minut namontovaný, ale opravdu to trvá třeba 3 hodiny, 4, než se to ustaví fakt, aby to bylo tak, jak to má být. No a tohle je vlastně všechno. A my se s autem vracíme zpátky do Čech, respektive já. Ukazuju klientovi, co se tam všechno dělalo, on si to vyzkouší, otevře střechu, zavře střechu a tím je celý proces vyřízený. Když s tím klient všechno souhlasí, já pak střechu zapíšu do technického průkazu, auto zvláštního určení, on to má zapsáno, nemusí už nikam na technickou nic, protože já mám oprávnění, takže já to můžu dělat z domova a tohle jsme si taky trošku ulehčili. No a tohle je vlastně celý proces. Takže když všechno klape, my jsme schopni zvedací střechu na tomhle autě s výdechama na klimatizaci, s polakováním udělat během 1 týdne
a je to celý hotový. A já bych vám teď chtěl ukázat na tom videu trošku, jak to auto vypadá. Takže jsme udělali zvedací střechu, udělali jsme airline lišty na střechu, dali jsme příčníky, solární panel jsme nalepili, zapojili kabely a vevnitř lůžko, obložení komplet alkantarou. Museli jsme udělat výdechy na klimatizaci, to je trošku jinak, je to takový pracnější. Tady máte osvětlení na střeše, tady to máte krásně celý v té alkantaře. A nakonec jsme vlastně udělali ještě markízu, kde jsou 2 držáky na markízu. A klient si přál, aby jsme mu udělali zateplení na střechu, když se otevře střecha a v zimě bude spát, tak tady vidíte krásný zateplení na střechu. No a tohle je vlastně všechno, to je ten týdenní proces na tom autě, co jsme tady všechno dělali. Takže takhle to vypadá a kdybyste cokoliv potřebovali, můžete nás kontaktovat nebo zavolat nebo napsat e-mail cokoliv a můžeme se domluvit na další prohlídce, na další sestavě aut, co budete chtít. Mějte se krásně, Karel, firma Camper for Mountain. Ahoj.